Pojďme se podívat na další video ze série amerických škol a tentokrát život Čecha na americké škole. Bude to nějaký styl vlogu Daily Life? Is Germany continent or country? Okay, what language do you speak in Europe? Ne, zase. Oni se zase budou ptát na otázky ze zeměpisu. Oh, ne. European? Nejkulaťolinkatější. What the fuck? Twitch friendly. Jak tohle bude stát? Máme nějaký maliny, zeleninu. How much do you think it'll be? Takže to je taková největší nevýhoda tady asi na tom výměném pobytu. Tak jo, právě je pondělí, nějakých 11:30 ráno a je právě fotbal, hodina fotbalu, oni mají posilování a mám po otřesu mozku. Ty vole. Ukážu vám, jak posilujeme, jaký máme gym a jak vypadá náš field house. To tam fakt nebude vycenzurovaný, no doufám, že bude, chat. Já musím říct jednu věc, já na osobním kanále jsem měl nahraný asi 7 let starý video, na kterým Johnny říkal slovo na N. Bylo to neveřejný video a bylo to v kontextu, že to byl nějaký mím a 7 let zpátky jsem tam měl nahraný. Asi třeba tak týden zpátky to video dostalo strike. Mě YouTube strikel to neveřejný video, který mělo 2 zhlédnutí za nenávist. Já když jsem viděl ten klip, mě až mrzí, že já to nemůžu pustit na streamu, protože já když jsem ten klip viděl, tak já jsem malem bouchnul smíchy, já jsem se na to video vzpomněl. A to ani nebylo rasistický nebo něco takovýho, tam prostě akorát bylo slovíčko na N, no a ty vole, nebo takhle, nedostal jsem za to strike, ale dali mi na tom osobním kanále varování. Kdo si to řekl, byl ty? Ne, říkám, že to říkal Johnny, já jsem to neříkal. A samozřejmě nám nebylo vtipný na tom to, že by říkal ten N-word, to v žádném případě, byl vtipný ten kontext toho klipu, samozřejmě. Tak jo, jdeme na to. Tady je americký, nebo stadion americký fotbal, tam je náš field house. Je to vlastně obrovský areál, takový komplex, tady je tenisový kurty, tady je to hřiště na fotbal, to je stadion a tam vzadu je fotbalový hřiště naše. Myslíš nervózní, chat? Já jsem to ale nervózní. Mě překvapuje, jak v Americe mají prostě vždycky ty školy takhle obrovskou tělocvičnu, to je šílený. My jsme měli na střední doslova tělocvičnu, která byla asi tak velká jak můj obývák. To prostě ten rozdíl je tak šílený. Tam mají gym! To není v té škole, to určitě není v té škole, určitě její škola nemá private fitko. What do you have for lunch? What? What do you mean why? You're putting this on your YouTube channel? Mm-hmm. Swear? Yes. Well, I had 2 slices of pizza. Me too, actually. I had 3 slices of pizza. Apple sauce and a chocolate milk. I had ham, cheese, and olives. Swear. And I took out the olives. Is that a lie? Co? Kámo, olivy na pizze jsou největší chálečka, jako dal jsem si je pryč. Na co mají velkou tělocvičnu, kdy jsou z většiny tlustí? No, ty vole, to je co dobrá otázka. Ale takhle, tak samozřejmě prevence je vždycky lepší než potom, než řešit ten následek, to je jasný. Why you not like olives? Because they're gross. I don't like olives. Yeah, I see. Y'all will do Gen X. Y'all are gonna do the millennials. Y'all are gonna do Gen Z. So I'm gonna. I look so fat that camera. Like my face good. Is just weird. You got it? Well, research the next. Nope. Research the next. Tohle je jediný správný čas, kdy můžeš používat čengličtinu. Ale lidi, že to podle mě je prominou, protože na to máš naprosté právo. Ta tělozvična v USA je skoro větší než naše škola. No, to jo. You ain't doing nothing. You ain't doing nothing. That's American school. Oh, what? Oh, what? Research. Okay.
To, kdyby viděla nějaká učitelka, jak podle mě jde rovnou do ředitelny. To byl mimochodem vtip s těma zbraněma. To se nemusel. Ani jedno se tady nestřílelo a ani se doufám střílet nebude. Byl jenom takový jakoby vtip se střelbou jako pumpu. Jsem to myslel. Ze srandy. You know this one? Mm-hmm. Oh, this one? Yeah. I think I've heard, I've heard it on TikTok. Máš rád Ameriku? Do Ameriky bych se chtěl podívat. To je také můj osobní tier list. Miami, Kalifornie, Vegas pro nějakou gambičku, to je jasný do prle. Texas a New York, to jsou tak jako jediný místa v Americe, do kterých bych se rád podíval a zajímají mě. Zbytek mě nějak moc netáhne. Yeah, it's like, ew, it's not your fault. First one. Nike. Ew. Jo, Nike, no, to, já, hele, já to celý život taky říkám jako Nike, i přesto, že to je špatně. A nemůžu si prostě pomoct, prostě Nike, a ne Nike. Nike je prostě moc dlouhý. Nejlepší je, že Nike stejně jako není česky, že jo, že česky by to bylo Nike, nebo něco takový, to jsem se malem přeřekl, ale prostě chápeš, nejlepší je, že to má být anglicky a i tak to říkáme špatně. So I see flag. Flag is vlajka. Vlajka? Vlajka, yeah. What else? We were in school. So school is škola. Skala. No, škola. Škola je španělsky escuela. Není začera tam. Škola. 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 Yeah, okay. Yeah, I'm gonna see where. Dobré, nebude si špatně. Oh, no. Hodiny. A shirt? No. What is it? It tells you the time. A clock? Yes. Dobrá, dobrá. I'm gonna teach you like the most difficult words in Czech. I can't even say difficult words in English. Nejkulaťolinkatější. S tím mám já problém, já to vždycky při tom musím číst, abych to řekl správně. Nejkulaťolinkatější. Nejkulaťolinkatější. Dobré, pojde. There's no way that's one word. Nejkulaťolinkatější. It, I guess it doesn't have like a translation check. Nejkula. Ne, wait, that's one word. Some Czech native speakers have a hard time saying that. Nejkulaťolinkatější. How many syllables is that? Nejkulaťolinkatější. To video je někdy hrozně potichu a někdy hrozně nahlas. Mám takový také dilema. Kulaťolinkatější. Eight. That is crazy. Nejkulaťolinkatější. We're getting there. Dobré, reálně se to naučila rychleji jak já. Já jsem to v mých třeba 16, 17 ještě neměl říct ani. Guys, by the end of this year, I'm gonna be fluent in Czech. Something I can visit, fill up, and I'll be fluent. You gotta be able to say nejkulaťolinkatější. Kámo, ten Filip má doslova takový rys, že Američanka se pro něj chce naučit česky. Ty vole, to je game. Čedo, se nikdo z vás nemá takový rys. I feel like I don't. I have to know how to say that. Okay, světlo. What is světlo? What do you think světlo is? Světlo. Hair? No. Like a plant? Mm-hmm. A notebook? Nope. It's in this room. Window. Je to s námi v místnosti. It helps you to see. Oh, a light. Yeah. It took you so long. Let's see. Okay, what is dress? A dress? No. Red? No. Is it in this room? It's no. Ona to řekla, je to s námi v místnosti. Chat, je vaše přítelkyně s námi v místnosti. I have to wear it sometimes. Dress. Já mám největší rys, ale jenom když posílám Robuxy. No jasně, Saslandeb, že těm holkám je 8 let. Dress. I think you said it. Sweatshirt? Mm-hmm. A hoodie? Mm-hmm. A shirt? No. A jersey? Yeah. Oh! You gotta come up with the words in English. You think I don't know. Eyelashes. Do you know eyelashes jsou na řasy, ne? Eyelashes jsou na řasy, to, co si holky dávají na řasy. A nebo to jsou řasy. Já teď nevím, co z toho to je. Buď to, co si dáváš na řasy, nebo to jsou přímo. Řasenka, ano. Já ani nevím, ano, je to řasenka, ani nevím, jak je to česky. Mě zapadlo, že to je řasenka. Ty vole, to je prdel, já nevím, jak je to česky. Řasenka, ale je to řasa. Aha, tak eyelashes jsou řasy. Přímo jako řasy. Není to řasenka, ale je to přímo
Asi přasy. Eyelash are the small wisps of hair that line the edge of the eyelids. Ano, tak jsou to přímo řasy. Jsou to přímo řasy, chat. To byl můj druhý tip. Damn. Right, yeah. Hypocritical. Pokrytec. Kind of personal. It's a personality, right? Yeah, it's a personality trait. Yeah, but I don't know. What about... No, pokrytec je personality, kdy si daná osoba protiřečí. A telescope. You use it to see like stars right in space. Yeah. Mm-hmm. Silicon. Co tam bylo? A telescope. Use it. Teleskop hvězdy. Pip, pip, pip. To see like stars right in space. Yeah. Mm-hmm. Silicon. Silikon, silikon, tak to je doslova, ne? Silicon. Oh yeah, silicon. Silicon, it's kind of material, right? Yeah. Yeah. Teď mi dává slova v češtině, které si myslí, že bych neznal. Jakoby ona je napíše v angličtině. Pustím je v češtině a schválně si... Balicí papír. Wrapping paper. Jo, takhle, já už to chápu, myslím, že to omylem pustila v češtině první. Ofina. Ofina... Počkej, to je jak anglicky ofina? Nevím, vypadlo mi to. Banks? Banks? Dávalo smysl. Ban? To není ban. Banks by dávalo smysl, to je mi nějak povědomí. Zavírací závorka uzavírá... Banks. Banks je ofina, jakoby na hlavě, když máte. Správně, správně. Kdo napsal Banks? Správně. Líční kosti. Líční kost, to je jawline. Oh, cheekbones. Ale jawline taky! Že jo? K***a! A co je teda jawline? Linie čelisti? Co? Takový slovo neexistuje. Takový slovo reálně neexistuje. Oh. To je by the way trošku pro vás, abyste se naučili trošku anglicky. Abyste se měli třeba nějaký slova, které tady... No teď jsem to chtěl říct. Počkat, ne? Co jiného by bylo osvětlení než lightning? Nebo lights? Osvětlení. Takový světlo je lightning. Osvětlení. Oh wait, it says that in your language it means lightning. It's illumination. Illumination je osvětlení. Like lightning. Takže tohle bylo všechno z učení anglických slov. Ne, to byla zrovna zábavná sekce videa. Ne. Bye guys. Teď je kolem 16:00 a jdeme na druhý trénink za den. Já jenom musím dělat nějaký cvičení. Ty vole, ať mi to zase odpalo uši, kurva. S kuželama, taky přihrávky nemůžu ještě plně do tréninku, takže... Takže proto jsem jenom v botech. A jdeme na druhý trénink dneska, no. Say something stupid to your camera. Oh, let me remember, hold on, restart. Don't say anything racist. No, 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 I'm not. Little titties. Tell bitch to leave me a no. Bend her over, give her. Don't say anything racist. Oh, no. I said no. Počkej, cože? Alright, second chance. So, I didn't stop peeing in the bed till I was like 10 years old. Co? Random přiznání. Run it up. To bude copyright, nebude copyright, ne? Če tam nebude copyright určitě, nebude. Shirley. Če, víte, jak tomhle říkají Američani? Soccer. Nejhorší slovo na planetě, to je úplně... To mě vytáčí, že tomuhle prostě říkají soccer a ne football. Mm. Tak prostě soccer zní jak nějaký badminton nebo něco takový, já se nemůžu pomoct. Tak nevylučuju možnost tu, že bych tady v Americe zůstal a zkusil bych si podat přihlášku nebo zažádal bych si o stipendium na univerzitu do LA nebo Miami, ale ve smyslu toho, že bych chtěl stipendium. Klasický based bobry take, ten sport by měli zrušit a je jedno, jak tomu říkají. Holy, co ti je? Bobry znovu dropuje fakta. Jdem na fotbal.
což si myslím, že není nereálný na ty hlavní univerzity v LA nebo v Miami, tak to jsem aspoň tady slyšel, tak ty stipendia se rozdávají více jakoby Evropanům a lidem ze zahraničí, protože je to pro tu školu jakoby dobrý promo. A especially já, prostě když hraju fotbal celý život, myslím si, že kvalitně to mám fotbalový, takže možná moje další kroky budou směřovat tak, že vyhrá fotbal v LA nebo v Miami, takže a ten content by z toho byl taky extrémně super, takže dejte mi vědět, co si o tom myslíte, jestli byste chtěli vidět fotbalový content z LA nebo z Miami. Teď se přesunu vedle na hřiště. Okay, to zní dost dobré, držím palce. Kde trenér chce, abych viděl jeden drill pro tým, takže se přesunu tam. Jinak tohle je tréninkové hřiště pro americký fotbal i normální fotbal, takže v Americe je většina hřišť na americký fotbal a na nich se hraje fotbal. Problém je, že to hřiště je trošku užší a kratší, takže trvá, než si na to zvyknete, ale já jsem si asi zvykl už. Tak jdeme na taktický věci. Má na mysli rugby? Je, tak tohle určitě bude copyright, GG, to budou editoři muset vystříhat. Chtěli jste, ať točím více věcí z normálního života, tak teď jsem na večeři. Dal jsem si tacos. No jo, dobrůdka, to dal bych tacos. Vždycky tady více mexického jídla než amerického, protože jsme na hranicích, nebo skoro na hranici s Mexikem. Tak já jsem si říkal, kde on v té Americe je, když jsem sledoval ty videa předtím. A mě lidi psali Texas, nebo něco takového mám pocit, a to... Texas je tady, myslím, ne? Tak to nebude, nebo je to pořád Texas? To se nejsem jistý, kdo to je přesně. Je to pod Účkem. Vypadá to docela dobře, tak budu to sníst. Teď jsem dojedl, nebylo to špatný, ale měl jsem už asi lepší a teď jdu nakoupit do Targetu nějaký věci, takže to vás vezmu taky sebou. Teď jsme u obchodu u Targetu a jdu se nakoupit pár věcí. Čet, myslíte, že v Targetu mají targeted reklamy? Mně se líbí, že minimálně, co se týče toho, jak je všude sleva, nízké ceny, to je prostě, jak kdybys vešel do Lidlu. Jo, jedna ku jedné, takhle vypadá, jako kdybys vešel do Lidlu, akorát v angličtině. Typněte si, kolik tohle bude stát. How much do you think it'll be? Bude to ranec. To jedna věc, která se mi fakt líbila na Sri Lance, tak byly ceny. Prostě jsi vzal nákup, který by tě v Česku normálně stal třeba litr. A zaplatil jsi 250 Kč a šel si do prdele. To bylo krásný na jednu stranu. 75? Oni nepočítají, kolik to bude stát, když to tam dávají. Já jsem o tom nedávno četl nějakou debatu na Twitteru, kdy hodně lidí, i když třeba má dost peněz, tak je zvyklých pořád si počítat, jako kolik je nákup bude stát, a některý lidi to prostě nepočítají vůbec. A že fakt záleží jako člověk od člověka, a já osobně, tak to já přemýšlím. Myslím, že dřív, možná ani dřív jsem to nějak moc nepočítal, protože jsem šel třeba do obchodu s tím, že jsem... Když mi bylo třeba 15 nebo 13 nebo cokoliv takového, tak jsem měl třeba 3 kila a věděl jsem, co si za ty 300 cca můžu koupit, co na ty 300 tak cca vyjde, a bylo mi jedno, jestli ty 300 utratím úplně, jak jsem prostě vzal, nějak jsem to ani nepočítal a věděl jsem, co se do těch 300 prostě plus minus vejde. Nebo možná jsem to tak nějak počítal, ale jako zaokrouhloval jsem to hodně. A no, poslední dobou nepočítám skoro vůbec, záleží asi jak u čeho. Jsou věci, kterých se někdy všimnu a říkám si, tak tohle za tu cenu nestojí, to je sranka. Co mi zdává třeba často v restauraci, kdy vidím nějakou restauraci, která je fakt třeba brutálně cenově nastřelená a už jenom jako na první dobrou vypadá, že za to nebude stát, tak jako radši jdu jinam. A nebo právě, když kupeš nějakou hodně specifickou věc a ta věc stojí třeba na nějakým místě,
o 40% víc, než by jí kupoval normálně. Tak tě ani jako třeba nemusí nutně tolik štvát ty peníze, ale štve tě ten princip, že na, jako zbytečně za to přeplácíš. Ale když jde o takový to jako fakt častý nakupování, že jdeš, koupíš to leťák, koupíš si pití. Já hlavně mám krabičkou stravu, takže já moc jako často nenakupuju, ale když nakupuju, tak většinou to je jenom jako o víkendech, tak to nějak nepočítám, ty nákupy. Leci, tykněte se, máme nějaký maliny. To jsem právě vždy počítal, že jsem měl největší strach, že to bude stát víc, než mám a budu muset vystavit nepříjemné situace na pokladně. To mně se párkrát stalo v minulosti. A není to moc velký problém, prostě jim řekneš jednu věc, kterou nechceš, oni to dají do prdele a stojí to míň. Zeleninu, chleba, nějaký juicy, cokoliv, a pak tady máme banány a jabko, takže stýkněte, kolik to bude stát. Ty vole, to bude cinkačka. To neznamená, že jsi bohatý? No však já říkám, že každý to má nastavený jinak. Jako já znám fakt dost lidí, co třeba nepočítají nákupy a dost lidí, co nepočítají nákupy a mají fakt peníze jak želez a dost lidí, co nepočítají nákupy a mají tak jako průměrnou výplatu třeba. To, že jako nepočítáš, kolik to stojí, bych neřekl, že nutně znamená, že máš peníze. Jenom ty maliny samotný by v Česku stály přes $87. Takže tady tenhle nákup stál. Ne, ale zase bait, typněte si do komentářů. Já nevím, co tam všechno měli. A tady tohle mě Katlina 54, já nevím, co tam všechno bylo. Okej, okay, hodně sladkostí. Snacky, tohle nějaký velký snack, nějaká obrovská krabice, takže bude stát ranec, už on tady tohle to bude stát třeba $20, si myslím bez problému. Ty vole, tady víc, to bude víc. 70, 80... No já bych si typil tak $80. Mukáš? Označil to? Ne, on ještě neoznačil ten správný komentář, že tam zatím žádný není, tu prdele. Takže tady tenhle nákup stál. Což, nevím, jestli v Česku by bylo podobně, asi možná trošku jiný. No jen kolik by tě v tohle vyšlo v Česku, tak... Litr asi no. Strašná nevýhoda tady tohohle je, že nemůžu mít řidičák. Pokaždé, když někam chcete jet, tak se musíte zeptat, jestli vás někdo neodveze nebo tak. Pokaždé musím tady s host rodinou někam jet, nemůžu si sám dát prostě do obchodu a je to velká nevýhoda, no, když prostě... To je hlavně otravný i skrze to, že v Americe skoro nikam nemůže jít pěšky. Tam jako ta místní doprava ani zdaleka není jako v Evropě. Jo, tam prostě, když nemáš auto, tak jsi v p***li, na hrozně moc míst se nedostaneš, anebo je extrémně nepraktický se na ně dostat. Něco. To není jako, že tady prostě sedneš na tramvaj a jdeš do obchodu. Potřebujete hned, tak to buď musíte objednat, anebo musíte si zeptat, jestli vás někdo neodveze, no. Takže to je takové. Tam nemají chodníky, no tam jde o to, že ty věci jsou hrozně daleko od sebe, mám pocit. Že ty klidně do obchodu, tam můžeš jet 15 minut autem. A to i když bydlíš jako někde víc ve městě. Ta největší nevýhoda tady asi na tom výměném pobytu. Já když jsem přijel tady do Ameriky, tak jsem byl taky z těch obchodů strašně jako wow, že něco novýho. Takže úplně chápu, že chcete vidět ty normální věci z té Ameriky, protože to je prostě něco novýho, něco jiného. Přes tu obrazovku aspoň, ale budu vám teda ukazovat tady ty běžné věci, že tak. Dneska je úterý 10 ráno a dnešní trénink byl jenom o tom, že jsme se dívali na klipy, nebo respektive na záznam týmu, který dneska hrajeme. Malachi's in the game, he's pushing up right here. This guy could easily be dropping in, but like, it's not a bad pass back to Michael. Jaká analýza. Ve 4 odpoledne máme zápas, takže jsme dneska jenom sledovali záznam jejich zápasu. Nějak si to analyzovali a já teď jdu za fyzioterapeutem s papírem, že jsem po otřesu mozku a že můžu jít hrát, takže dneska jdem nějaký jenom 15 minut na kole a to bude všechno. Správně, neskipujte kardio, důležité. Nejvíc go.
Věc kardio teda není k hovnu věc ani zdaleka. To jako sorry, ale to je absolutní L názor. Bez kardia se nikdy nedostaneš tak skvělým výsledkům. Hlavně kardio je všeobecně je dobrý pro tvé zdraví, pro srdce, pro nějakou kondičku, pro všechno. Kardio není zdaleka jenom na hubnutí. Se líbí, že on tam maká, my na jenom čumíme. Čet, já jsem byl ve fitku před streamečkem, já už si je můžu hovět a koukat se. Put together a shutout. That's not just your goalie, but all the team. Somebody has to find the back of the net. Who's doing that these days? We're hoping to get Philip back this week and hope he can put some goals in the back of the net as well. Tak jo, dal jsem si pár minut na kole. Dneska teda zápas. Je vemu vás sebou. V dnešním videu si ukážeme, jak probíhá fotbalu na americké škole. Stala se taková věc, že jsem během tréninku odešel, jsem nesouhlasil s tím, že jsme dělali kondice, buď budu. Ty chodíš do fitka 15 minut koukat na chlapy, chat, WTF. Vyhozen z týmu, anebo... I don't think I'm gonna play as much. Germany, continent, or country? Okay, what language do you speak in Europe? European. European? Give me a... European! For today. Score is gonna be 2-0 us. Byly to jakoby prakticky dřepy po celé... On řekl os? Dálce hřiště, ještě přeběhnout celé hřiště, délku tam a zpátky do 45 vteřin. Dobré videjko, hele, byla tady zajímavá debata o cenách, o kontrolování ceny, ale já jsem na tom ještě přemýšlel a řekl bych, že za sebe můžu říct, že v obchodě tak se na cenu skoro nikdy nedívám, nebo minimálně vnímám hodně, tak jako podvědomně, ale ne nějak moc. Ale když jsem v zahraničí, tak v zahraničí obzvlášť jako hodně koukám na cenu. Protože tam fakt nevíš, kdy máš nějaký turistický skemy, nebo kde se s tebe zbytečně snaží vyždímat moc. A tam, když se na to nedáváš pozor, tak ty ceny se ti fakt hodně rychle nasčítají a pak už to nejsou drobný, ale už jsou to fakt výrazně větší částky. Zatím, když v Česku chodím furt třeba do toho stejného obchodu, tak víceméně vím, co čekat do toho nákupu. Že si pořád taky kupuju furt to samý, že jo. Jak bych to řekl za sebe, ale taktéž zajímavá debata, takže děkujeme Filipovi za videjko, určitě můžete čeknout jeho kanál, bude to v popise. Hodím odběros a dobré videjkus. Los Bengeros, je to tak.